dobře. Pustí mě, na co čekáš? Na co čekám? Na co čekám? Na co čekáš? Ty to prdele! Na co čekáš? Už vidím svůj rodný dům! To prdele! Vendy, já letím! Kde kuru? Kuru, kde skončila? Ona je na té střeši tam. Do piče, kde skončila ta motorka? Na té střeši, vole. To prdele. Děláte, vole. On jel za mnou, tak já jsem jako, že se tak prostě otočil bokem a on se o mě úplně rozsekal. Letěl okolo toho billboardu a ta motorka mu přistala na té střeši.